Vítáme vás u sledování krátkého dokumentu Středohořím z Úštěcka. Připravili jsme si pro vás výběr z několika zajímavých míst v okolí hotelu Racek. Ten se nachází na kraji města Úštěk a nabízí 50 lůžek na 20 pokojích v různých uspořádáních. Dále je tu kvalitní česká restaurace s domácími jídly a denní nabídkou. Tento hotel sloužil jako výchozí bod pro naše výlety a tak bude vzdálenost na jednotlivá místa udávána právě od tohoto hotelu. První a zároveň nejkratší cesta nás zavedla k jezeru Chmelař, které je od hotelu vzdálené jenom asi 500 metrů. Nabízí 2 velké písečné pláže a na té hlavní, která je od hotelu blíže, si lze zapůjčit šlapadla, zajít na autodrom nebo se aspoň trošku občerstvit. Pláž je provozu po celé léto. Dále se z hotelu nebo rovnou od jezera můžete podívat do historického města Úštěk. Jeho centrum se zachovalými gotickými domy si dodnes vybírá ročně několik filmařů pro své filmy nebo reklamy. Centrum města nenabízí pouze pohled na historické domy, ale i například muzeum čertů, Pikardskou věž, židovskou synagogu s dřevěnou sochou Golema nebo vyhlídku na spodní část města. Další výlet poblíž hotelu je do obce Ostré. Z let 1704 až 1707 se zde dochovalo návrší kavalerie, 3 barokní kaple a velké a zároveň dlouhé schodiště. V roce 2005 začala obnova tohoto místa, protože postupně chátralo. Dnes je již opravena většina objektu. Z vyhlídky kavalerie lze zpozorovat i další zajímavé místo, a to zříceninu středověkého hradu Elfenburg, známého také jako Hrádek u Úštěku. Vedou sem 3 značené turistické trasy. Hrad, teď už zříceninu, bránily 12-metrové hradby a 17-metrová věž. Ta je jako jediná přístupná veřejnosti pouze o víkendech, jinak je celý objekt přístupný po celý rok, každý den. Dalším zajímavým typem na výlet je hora praotce Čecha, Říp. Nachází se jižně od Roudnice nad Labem a vede sem několik značených turistických tras i cyklostezek. Na vrcholu se nachází románská rotunda svatého Jiří, která zde stojí od roku 1126. Především je ale hora Říp skvělá pro rozhled po okolní krajině. – 18 kilometrů od hotelu na severovýchod najdete takzvanou Bobří soutěsku. Turisticky značená cesta vás dovede až k soustavě vodopádů ukrytých uprostřed lesa. Říká se jim Bobří vodopády. Ten největší má výšku přes 7 metrů a pod ním je malé odpočívadlo. Další z možných výletů se zastávkami je na severozápad. Když projedete Zubrnicí, dostanete se do obce Velké Březno. V obci se vyrábí známé pivo, ale hlavně jsou zde 2 menší zámky. Ten horní byl postaven ve stylu pozdního empíru v letech 1842 až 1845. Okolo roku 1900 byl přestavěn do nynější novorenesanční podoby. Z Velkého Března se dále můžete podívat do města Ústí nad Labem. Město nabízí hned několik míst, na které se zaručeně zajděte podívat. Například na zámek Krásné Březno, do zoologické zahrady, nebo lanovkou z místního obchodního centra na vyhlídku Větruše.
Naše další cesta byla do obce Levín, která leží asi 6 km severozápadně od hotelu Racek. V městysu se nachází oválný kostel na náměstí, ale hlavně rozhledna, která je pozůstatkem zdejšího hradu. Lze z ní pozorovat mimo jiné nedaleké okolí Úštěcka. Nejenom fanoušky filmu by mohla zajímat informace, že se zde natáčel film Páni kluci. Silnicí na severovýchod se asi po 30 kilometrech dostanete do krásného města Děčín. Jako alternativní cestu lze zvolit loď, která pluje z Litoměřic nebo Ústí nad Labem, anebo sem přijet po cyklostezce. Centrum města je plné historické zástavby, ale najdete tu i kousek nové architektury, a to například na budově městské knihovny. Rozhled na celé město vám umožní vyhlídka na Pastýřské stěně, u které je i místní zoologická zahrada. Z Děčína můžete buď autem, lodí, ale i na kole podél Labe pokračovat na sever do Hřenska, kde doporučujeme navštívit místní soutězky nebo vyjít na Pračickou bránu. Dále lze pokračovat do německého města Bad Schandau, jednoho z nejstarších lázeňských měst v Sasku. Historická zástavba v německém stylu je viditelná po celém městě. Za zmínku určitě stojí navštívit kostel svatého Jana s renesančním oltářem nebo stále fungující lázně Toskana a nebo historický výtah, ze kterého je skvělý výhled na celé okolí. Nedaleko hotelu se nachází jedna z mnoha rozhledem v Českém středohoří, Víťova rozhledna. 21 metrů vysoká rozhledna byla na svém místě vybudována roku 2004. Nabízí vyhlídkovou místnost, ze které můžete pozorovat blízké okolí Českého středohoří. V přistavěné budově lze také zakoupit několik suvenýrů. Jeden z nejzajímavějších výletů je určitě zajet si do města Litoměřice západně od Racka. V centru města na Mírovém náměstí najdete několik gotických domů, které jsou jedny z nejdéle obývaných na našem území, a v průchodech pod nimi se nachází několik obchůdků a restaurací, například Café Anděl. Dále se v městě nachází několik vyhlídkových míst a pamětihodností. My jsme se zastavili u Domského náměstí, na jehož kraji stojí kostel svatého Štěpána. V centru města zmíníme ještě bývalý královský Litoměřický hrad. Jižně asi 4 kilometry od Litoměřic leží obec Terezín. Navštívit tu můžete jak velkou pevnost, tak ale spíše památník u malé pevnosti, ve které byl za druhé světové války koncentrační tábor, kterým prošlo více jak 150 000 lidí. Z nich přežilo pouze asi 30 000. V plánech vašeho výletu by zaručeně neměla chybět vesnice Zubrnice. V obci se totiž nachází historický lidový skanzen, který tvoří hlavně několik historických budov na náměstí. Jsou tady k dispozici prohlídky s průvodcem nebo krámek se suvenýry. Dále doporučujeme navštívit Zubrnickou muzeální železnici na bývalé železniční trati, kde se můžete podívat do několika historických vagónů a lokomotiv.
Když se vydáte na jihozápad od hotelu Racek, tak po 40 kilometrech dorazíte do obce Libochovice. Nachází se tam stejnojmenný renesanční zámek, který byl postaven v roce 1682 hrabětem Gundakarem z Dietrichsteina. Na zámku probíhá několik prohlídek s průvodcem. Před zámkem se nachází rozlehlý zámecký park. Pokud chcete vyjít na nejvyšší horu Českého středohoří, tak stačí od hotelu Racek ujet asi 40 km na západ. Tou horou je samozřejmě Milešovka. Nahoru musíte po svých, protože místní lanovka slouží pouze k zásobování. Po dobře značené cestě a trošce úsilí se dostanete do 837 metrů nad mořem. Na vrcholku se můžete občerstvit v místním stánku, ale hlavně se dívat do dalekého okolí ze všech stran. Náš poslední výlet byl do nedaleké obce Ploskovice. Stojí zde stejnojmenný barokní zámek, jehož první část byla dostavěna roku 1730. Další části se stavěly až v 19. století. Objekt má bohatou minulost, sloužil například jako sídlo ministra zahraničí. Do zámku se lze i podívat v rámci některé z prohlídkových tras. Tak a to je všechno. Vybrali jsme pro vás podle nás ty nejzajímavější lokality pro výlet, ale v okolí hotelu Racek je samozřejmě více zajímavých míst. Většina z nich je zakreslena na turistické mapě přímo v hotelu. Loučím se s vámi a zase někdy na viděnou.